Tak dámy a pánové, já vás zdravím u dalšího videa. Vítejme ve hře Minecraft. A dneska budu hrát s mojí kamarádkou Green Galaxy. Ahoj! A už tady máme něco rozestaveného. Takže můžeme zase pokračovat. A je to tentokrát survival server. Asi to řeknu takhle. Tak jo. No a já už nevím, co jsem tady... Jo, vlastně máme už tohle. No a já se totiž jsme, víš co chtěli, natěžit maso, teda natěžit, vole. Cože? Nafarmařit. Já jsem řekla natěžit maso. Jako nafarmařit a Jo. železo taky potřebujeme, protože přijdou určitě nájezdníci nám zbourat dům. Mhm. Jako jsem byla zvyklá ze starých verzí, tak nevím, jak to je teďka. Tak by bylo dobrý to nějak seřadit to jídlo, pak si udělat zbraně a pak hned jít do nějaký jeskyně. Takže cíl? Takže cíl žádnej, prostě hrajem. Ok. Tady máme hafánka. Už jsem se tady trošku pohrála se stavěním. Takže budu potřebovat hodně písku zase. BTV já budu dělat další dům, jakoby k tomu. Mu další konstrukci. Nebo můžeš udělat stále. Nebo chlívek, můžeš udělat. Ne, já to budu stavět už sama, opravdu. Ten dům. Tak jo? Jo, ale já mám fakt plánu opravdu obrovský dům, jako. Jo. Já to mám v plánu dělat do kruhu totiž celý. Já potřebuji hodně dřeva. A ve prostřed bude mít portál do endu a tam bude mít jakoby zahradu, chápeš? Mhm. Prostě to bude takový hrad ze dřeva. OK. Sakra, zase chrchlík. Nebo chrchlík už ne, ale kašel. Asi bychom potřebovali, nebo určitě nějaký dřevo. No určitě. Že když se podíváš tady do nástrojů, tak my nemáme žádný nástroj pořádně. Do jeskyně, aby jsme měli železo, aby se mohli se nějak probojovat. Ale tady nějaký ještě mám. Kolik to tady mám? Jo, fakt? Máš v inventáři? Akorát, že si nechám 2 krumpáče a 2 meče. Takže ty potřebuješ nějaký věci, víš, jako třeba jídlo a tak. Já tam nechodila nepřipravená, abych tam chodila jako připravená úplně. No, já mám ještě nějaký masíko. To je všechno, co tady mám. A ještě schnilý maso. Jo. Takže co půjdeme udělat? Já si jdu udělat zase tu zahrádku, teda... Ne, já jdu najít zvířata a jdu je trošku pozavraždit. My jsme pitomí. Budem vraždit trošku. Nemusela jsem plýtvat dřevem, když máme tady suchý listí. Proč mi to nenapadlo? To se stává. To se stává jenom mně. A mě taky. To je zázrak teda. Že nejsem jediná. Já je teda umlátím krumpáčem. A nebo jestli přivedu a rozmnožím. Jo, chtěla tady slepice. Já musím najít slepici. Ale potřebuji semínka, takže musím pro semínka. Máš tamhle. Nebo? Musím se podívat domů. OK, tak já nebudu to kecat. Tak šup. To ještě na dlouho. Hele, semínko mám tady po případě vodítko. A já jdu teda pro tu slepičku jednu, ať ji rozmnožím a máme maso. Mhm. Pak bych dal do suroviny. Aha. Dobrý. Ale je tady kravička.
Pak máme ten stůl. Jo, tady, jsme slepí. Dřevo, ne dřevo. Sklo. Tak. Tam to dostavět teda. No, já bych postavila asi nějaký další barák, kde bychom měli asi jiný věci. No, Další. za mě já myslím, že to je bohatě stačí. Máme tady ještě první patro. Jo, teďka jo, no, ale až budeš mít věcí víc. No, až bude hodně věcí, já bych se na to teď úplně vybodla. Jo, ten barák teďka nebudeme dělat, já jsem myslela, že teďka jenom spíš, že připravíme na tu jeskyni, aby jsme měli železo. Jo, aha, sorry. Jo, barák chci dělat až potom. Hele, tady jsou 2 slepičky, super. Ne, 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 ne. No. Já teda pak rozmnožím. A, začíná nám psát. Ne, ono prší. Tak u nás v Česku teďka. Takže zombíci se objeví. To jim nevadí déšť. To je no. Šup. No. Liška mi je loví, ne? Jo, jo. Na to... No, už to bude. A co bude? Hotový okna. Hotová okna. Budu mluvit česky. Tak. Sakra. Tak. No. A máme to. Ten pes musí pořád sedět, že? Jo, já totiž dokud nebudu mít 2, tak prostě bude sedět. Dobrá. Že je pak rozmnožím, pak je dám do nějaký díry a budu je rozmnožovat, abych měla třeba 50. Abych měla armádu. Ještě tady něco. Já mám už 3 slepičky. Super, máme slepičky. Také je rozmnožit. Mhm. Ale nemám semínka. Skoro. A už jde zombík tady. Ne. To zase dělám kravoviny. Letí do prdele zombíku. Šup. Ono mi utíká kuře. Tak ať A neutíká. spadl mi tam zombík. Já už bych šla spát. Abych ráda, ale mám tady problémy, dobrý. Takže mi tam běhl zombík, víš, do kurníku. A pak jo začal utíkat kuře, ne? Ještě do toho ven, na svobodu, toho zneužilo. Se na to vybodní a jdi spát. Jo, jdu. Jo. Se mrknem. Ježišná. Tak, do toho nejdu. Tam je. Kypr. Já ho nevidím. Tamhle. Asi u kurníku. Ne, tam nejdu, protože to vlastně mi to zabije slepičky. Takže jo, vlastně jsem tady vypěstovala bobulky sladký. Jsem na to úplně zapomněla. Zase liška. Takže já to vyzbíráme. Šup.
Jídla nikdy není dost. Akorát bych to chtěla trochu rychle. Tak a snad udělá díru jako Au. prdela. A já těm slepičkám asi to musí udělat asi hlubší. Já se podívám, co to tam vyvádíš. Au. A dát jim tam střechu, protože oni tam budou, oni půjdou lišky. Vlastně potřebujeme i bojíčka, ne? No, ale Ne. to nevím, jak se dělá tyhle verzi. Normálně oni snesou. Když na je co? budeš... na co? Ježišmarja, no, můžeme něco upéct. No ale na co to snesou? Jako to je jen tak? Jako No, vyhodí? jen tak. Jen tak Aha. to vyprdnou ven. Jo, takhle. Ježišimarja. Co to je? To se tak dělá. Minecraftu, ale... No, ale je to praktický. A tím to udělám z hlíny, prozatím. To je prokletí tohle. Ježíš. No jo, to je prostě životní cyklus. To mohla udělat normálně. A jak? Normálně? Prostě pidi baráček třeba. No ale tohle je praktičtější. Ti stranou. No a jak se dostaneme potom dolů? Bože bříku. No tak si to ale uděláš sama. Jo? Já jdu těžit radši. Jo, krože... Jo, takhle jsme to jako dělali všichni Minecraftu jako všichni, no. No já jsem Minecraft moc nehrála, takže... No. Tak tam aspoň mi nepůjdou ty lišky, víš? Když už. Jo, lišky umí skákat dobře. No právě, proto teďka to dělám z hlíny, Ale pak budu proto dělat si tohle nějaké to mohla dát pryč, tuhle hlínu. Jo, ale víš, o co jde? Že teďka to dělám nehezky, ale prakticky. Jo, pak to udělám nějak jinak. Takže prakticky ne, prakticky jo, ale realisticky ne. No, ale pak to udělám jako hezký. No, ne, tam skákat nebudu. Tak proč jsou teda v ohradě? Není třeba. Já nevím, proč to tak dělám, jsem takhle zvyklá, no. Tak tam můžou být lamičky. Ani nevím, co dávají vůbec. Ježiš, ty lagy. Jsem. Jenom to vodítko vlastně, tak nic. Lamy jsou k ničemu. Snaž z nich akorát vodítka, když je zabiješ, což jsou užitečnější než ty lamy. Takže jsou k ničemu. Asi tak, no. Ale nechci je zabíjet. Tak ale budeš mít z nich vodítka, víš? Jo, mám vajíčka. No, vidíš. Jo. Já nesmím zapomínat nic. Tak. Tak teďka jdu udělat žebřík. Jídlo. Mám nějaké vždycky. Musíme pěstovat. Máme tady mrkev? Ne. Nic. Aha. Ne, no. Já bych chtěla kompas. Co to tam dává? Nic. Co můžu dělat? Já nevím.
To vypadá pitomně. Ale takhle se to fakt dělá. Cože? Teda za mě se to jako takhle dělávalo. Ale je to pitomý teda, toto. Hej, nezavírej mě tady. Má. Tak co, už vyprdli vajíčko? Ne. Teď můžeme kravičky, hele. Ne, chudinky. O, Tak jsem dostala jedno navíc vodítko. jo, já mám jenom vajíčko? To je dobrý. Kterou udělat další ohrádku pro kravičku? Máme hezký baráček. Že jo? Mhm. Myslím, že bohatě jeden baráček stačí. Tak to můžeme udělat pak taky nějaký obrovský, si myslím já. No a já jdu dělat to, nebo ne hodně. Jdu pro dřevo, sakra. Asi to dám jídlo, vajíčka. No. Tak čau. Kam jdeš? Pro dřevo. Jo, dobře. Aha, žebřík tady je. To jsem se nevšimla. Já myslím, že teďka dřeva máme ale dost, jakoby teďka na vykraftění si věcí. Já myslím, že ne. Aby byla v klidu, tak... jdu pro- Myslíš, že dáme víš co kámen? My jsme potřebovali. To můžeš těžit, já budu Okay. ničit dřevo. Mhm. Nebudu ničit stromečky. To už zní normálně. Sakra, ty lagy. To se mi nelíbí. Já jdu teda zatím do té jeskyně. Do jaký? Do jeskyně nějaký. No, tak hlavně neumři. Ty a v jeskyni? Co? Ty a v jeskyni, a tě vidím, že jsi doma. Já ještě se připravuju totiž, víš? Aha. Vlastně začíná být noc, takže ještě musím přespat. Můžeš pozbírat pobůlky mezi tím. OK. Sakra. Ne, kam jdu? Tak. Dřevo. No, máme teda pěknou zásobu dřeva. Tak. Klacek. Všechno se tady dá vyrobit sedlo, to předtím odstranili. Jež, já zapomněla ještě na tu branku. Ne, my jsme jeli to. Tak. Aha, už je noc? OK. Tak, můžeme začít stavět. A to postavíme přímo zde. Nebo? Ne. Zde, tady je to taková pěkná rovinka. Tak. Čím nalákat krávu? Obilím, že jo? Jo. Jo, máme Já obilí. jdu teda do té jeskyně. Super. A jinak to můžeš i vodítkem, tak už ušetříš obilí. To je jedno, já už mám obilí. OK. Tak. Teď dosadíme a...
Tak. Já jsem se nezvládla to ručka, takže musím zpět. Tak, já jsem krabičku viděla někde tady. A už někam zmizela. No, tam dolů nejdu. Tak kde jsi? A už někam zmizela, tak nic. Já jdu hledat kravičky. OK, já se ještě jdu připravovat. Potom ještě prasata, ale bohužel máme mrkev. To nevím, kde Stačí jeden zdroj masa. Nejlepší jsou ty Ok. krávy, abys měla kůži. Když prasata taky jsou. A ovce taky. Jo, Ale prasata, taky. ty máš z nich jenom maso. Ty jsou Ovečky takový asi blbečí. taky asi obilí, ne? Jo, Hm. Koukám, jak můžu a nic. Ty, abych se nestratil. I tady je kravička, super, tak pojď za mnou, pojď. Pojď. Tak aspoň máme už jednu krávu. Kravičku, no. To nezní divně. Liška no nic nedává. Tak pojď. Vlastně můžeme i mlíko ne získat. jo, to je pak dobrý na otravu, když ti otráví čarodějnice. To je dobrý. Ale musíš mít balík mlíka. Sačík belík, ne. No, balík a to pak si krávu jako nadojíš. No, Já jsem si zapomněla to, co jsem chtěla. tak jo. Máme jednu krávu, super. Chtěl by to ještě druhou. Já jdu ještě hledat. Tam je ovečka. Tady jsou ovečky. 3 ovečky. Tak budou zatím s krávou, to se nebude. S kravičkou, to nebude vadit. Ať kráva není špatný slovo. Já nevím, to zní trošku Ne. handlivě. Tak, ty ovečky. Já teda běžím. Už mám asi všechno. Tak, pojďte. Tož já asi půjdu do jiný jeskyně, nějaký menší. Se podívat někam dál. Ani se nestarať. Když tak mám souřadnice, ale nevím, jaký jsou souřadnice tohohle domova, ale myslím, když budeš jako doma, furt, tak tě najdu jako podle té mapky. Jo, vlastně, to je pravda. Tak máme Jako podle ovečky. toho. Mít víš, co myslím. Asi to trošku zvětším, tu ohradu. Ale můžu to asi vybourat, ne? U těch slepic. Jo, asi jo, tu ohradu můžeš. Zbytečně tady. Já vůbec nevím, proč to tak dělám, já to dělám prostě tak už asi hodně let, víš. Nějaký asi takový zvláštní zvyk mám. To a co je tohle za biom, to je teda hustý jako. Ale takový kurník jsem jakže neviděla, teda. Bys si měla pak přijít sem podívat. Co? No, na takovou hodně zvláštní jeskyni. Není to daleko. Je... A to bych dala do příštího videa. Co tam je zajímavého? Je strašně hodně hluboká, obrovská a je asi větší než to, co máme u domu. A je tady kousíček, ale tam taky nepůjdu, že nejsem na to pořádně vybavená, nemám železnýho, diamantýho, nic a to je asi fakt by bylo pro mě hard. Hlavně když tam nebudeš ty, takže když jdu sama někam, tak si hledám nějakou
menší jeskyni. Jo. A nebo bych to mohla zkusit, ale asi by to bylo trošku riskantní. Já to tady vybourám, sorry. Tak. Ježišmarja. Co to bylo? Ne. Proto tu něco bouchlo, to byl keeper, no nic. U těch slepiček? Blízko. Jo. Nic se nerozbilo naštěstí. A jsem si říkala, co to bylo. Za mojí prdelí samozřejmě. Tak. Tady vylepšíme to. Mně se nelíbí ten kopec prostě. Ach jo. To dělám takhle. Tak. Ty, mně se to malinko seká. To se mi nelíbí. Co to je tím Discordem, jak voláme? No, asi jo. Ty blála, to je jeskyně jak kráva s prominutím, pardon. Tady máš úplně jako i sloupy, jako ale mega obrovský. A jak je tady hodně lávy, tak ono to tady normálně i prosvícený. Jako měla bys jít tady sem se mnou později potom. Tak až to tady to dělám. A je tady fakt mega hodně železa. Tak to je hustý, tak to vem. To vemu, no, ale až to tady prosvítím trošku. A budu mít tady bezpečnou zónu. Tak. Fuj, tak. Rozbiju. Jak to mám tady? Sekira. Sekera, OK. Tak. To vypadá divně. Ježišmarja. Tak. No, jsem spokojená. No, vypadá, že tam to vypadá prapodivně. To upravíme. Už zase začíná noc. Tak já se odpojím a prospí se, abych měla tady světlo. Tak až to tady dodělám. To Jo, budu dobře. za chvilku. Tady je zlato. A to musím železným krupáčem, to bych ztratila. Krávo, jdi pryč. Šu, jdi. Nechce bys mi utekla. Tyhle, to je nádhera, ta jeskyně. Já jdu chrupkat. Okay. Já se odpojím. Tak, dobrý. Tak Dobrý, jsi vyspaná? No. Tak já jdu asi se napojím. Takže, já se taky připravím věcičky a jdu tam. Okay. Sakra. Tak. Akorát to bych se fakt dobře vybavila, jo, protože torčky, všechno možný. Já mám jenom nic nechybí. Já mám jenom jednu pochodeň. No, tak musíš se vybavit fakt pořádně, protože tohle je fakt obrovská jeskyně. Ježiš, kam to... A je tady toho fakt hodně. Teď víš, že mi příprava trvala nějakých 12 minut. Jsem pár toho zapomněla a pak jsem si musela vracet. Sakra, ty lagy, to je hrůza.
Tak žrádlo máme, no možná asi potřebuji víc jídla. OK. No a já jsem připravená. OK. Takže já jdu za tebou. Jo. Ty mě se to hrozně seká. Ach jo. Počkej, kde jsi? Tamhle. No ale já jsem tady dole, víš? Jakože tady úplně první jeskyně, tady? Ne. Dívej se na kompas. Počkej, já teďka nemůžu. No Tady jaký jdu úplně kostce. Uh, vypadá to, že jsi tamhle, dole. No. Ty jsi tam skočila dolů a tam je další jeskyně, pokud to chápu. Takhle. No, ono, počkej. Já nevím, Jak se objevil u mě takhle blízko. já nevím, jestli tam mám fakt skákat a já nevím, jak se pak dostat zpátky nahoru. Se normálně vykopeme nahoru. Jakže? Vykopeme se nahoru. Vykopeme, no. Takže ty jsi fakt tamhle dole? No. Úplně, dobře, já tam jdu skákat. Ale neskákej, zabiješ se. No úplně ne, tady jsou no bezpečnější cesta dolů. Takže já jdu za tebou, nebo tady do vody vlastně můžu. Taky nemohl napadnout, že jo? A my umíráme. Vážně jsi tady? Když tady je slime block. Počkej chvilku. Já tě nemůžu najít. Já umírám. Chvilku počkej. Teďka, prosím tě, já jsem někde dál, ne v té první jeskyni. To jsi mi mohla říct už dávno. A to jsem ti už říkala. Proč jsi na mě radši nepočkala? Jak se mám dostat jít nahoru? No, to je v háji. Sakra. No já vidím prdlajs. Onem, jsi nahoru. Šup. Tak. Do prčic, proč to nejde teď? No. Lidičky, proč? Se mi to sere. Když se nedaří, tak se nedaří. Ne. Ty pičo, to byl rychlej zombie. My to dali. Tak jsme nahoře. Takový zázrakem jsme se dostali nahoru. Šup. Ještě, že tu je voda, jinak bych to nedala. Tak. Skočím? Ne, tak ne. Sakra, já nemám s sebou hlínu. No, Já to bych potřebovala, aby si vzala tak nějaký maso nebo borůvky, jestli máš. no já mám ty bobulky, ale já nevím, kde jsi prostě, já tě nemůžu najít. Já nevím, kde je ta jeskyně prostě. A teď vidíš tady na krajičku, že... Kde se objevují. Tady je vidím, že jsi nahoře. Nebo dole. Na mě mohla počkat. Jo, tady něco je. Už to vidím. To je strašně hluboký, poznáš to. Tak to asi nebude ono. Ne, já prostě nevím, kde to je.
Já ani nevím, kde jsi. Já jdu za tím puntíkem a mi to zavedlo sem. Tak jestli ti to zavedlo tam, tak se někde hlubš. Jsem mě fakt měla počkat. Hm. No, tady už jsem něco našla. Sakra, ale já nemám pochodeň, takže nic. Já mám pochodní dost. Ty jsi tam nechala? Ty věc... Doma u nás jsou hodně pochodní. OK. Takže já se tam musím vrátit. A vem nějaký jídlo ještě. Prosím tě, pojď domů. A ukaž mi to. Nemůžu. A ukaž mi tu Nemůžu. cestu. Já jsem dole, já nechci tady odsud odcházet, protože je tady to hodně. No tak sem potom můžeš A vrátit. no, tak to se střihneš, ne? Potom. Stejnak začne za chvíli noc. No, už za chvíli, no. Sluníčko už začíná to. To. Zalízat.